piszą swoje teksty, piszą tam swoje rymy, swoje spojowaczki. Musisz pomyśleć, piszą na szary, no przyszło psy za cztery kaczki. Oni prosty lepsi, on je totiž úplně nejlepší, koukni se na ně, píš jak to popí. Já udělám kataklizmu, já dělám popojování vandalismu, vyzím se svojí takovačkou a budu dělat pošlady města do srečky. Každopádně, že mě toho naučí, to fakt nehrozí, je to jako když si napíšu na triko, nekoukni mi na kozy a budu mít mistři, bude to úplně teplý, kdo se dívá všichni. Jo, hoku je to prostě antikampan, potřebujou nějaký těše někam na rola. Jak se to teď rozvine, každopádně já to nejsem nevině. OK, kolik mě už pas, poprosil mě vzadu, slyšte můj hlas. A slyšte muziku, špatně se slyším, a když se špatně slyším, je to piči. Takže jsme trošku teďka zvuk upravili, a teďka můžu dát blízko vás tuhle chvíli. Jak jich je bylo téma, už jsem zapomněl.